down now. Lamborghini Huracan může připadat spoustě z vás jako auto, na kterým se nedá už vůbec nic upravit. Ale my jsme Escape 6. My jsme za prvý blázni do aut, žijeme autama a my prostě žádný auto nemůžeme nechat v sériovém stavu. A jako první úpravu jsme se rozhodli tohle auto snížit. Z mýho pohledu je to úprava, která patří ke sportovním úpravám na jednom z prvních míst, ne-li na úplně prvním místě. Pro snížení takového auta jsme museli vybrat opravdu kvalitní produkt. Rozhodli jsme se pro německou společnost HR, která už dlouhý roky působí na trhu a věnuje se v první řadě motorsportu. A zkušenosti z motorsportu přenáší právě do produktů určených pro silniční provoz, pro produktů, které jsou otestovaný, vyvinutý v Německu a zároveň mají homologaci. A tahle společnost nabízí dvě možnosti, jak Lamborghini Huracan snížit. První je standardní sportovní pružiny s pevným snížením. A druhou variantou je výškově stavitelný pružinový kit, pro který jsme se rozhodli my. Ten má totiž obrovské výhody. V první řadě má výhody klasického výškově stavitelného podvozku. To znamená, že je možný nastavit plynulé výšku na přední i zadní nápravě. Ale zároveň na autě zůstávají originální tlumiče, které jsou elektronický a dá se jejich tuhost ovládat z interiéru auta. Zároveň je obrovskou výhodou to, že zůstane funkční funkce, která se jmenuje lift. A to znamená, že opět stisknutím tlačítka v interiéru auta můžete přední nápravu přizdvihnout a tahle funkce se používá pro přejíždění překážek. Z mýho pohledu opravdického blázna, který všechny auta vždycky snižoval tak, že v podstatě to byla úplná uchylnost, tak já bych hrozně rád, aby tohle auto bylo prostě extrémní. Na fotkách, na videích to tak určitě nevypadá, ale už na vlastní oči už teď vypadá hodně placatě. A já se nemůžu dočkat na ten rozdíl po montáži výškově stavitelného pružinového kitu HR, jak bude opravdu ležet, jak to bude vypadat na videu, na fotkách, ale samozřejmě přijďte se podívat, protože důležité je, jak to auto potom vypadá na vlastní oči. Chvilku jsem přemýšlel o tom, kdy, kde a jak tuhletu montáž podvozku províst. Ale přiznávám se, že jsem si na Lambo neodvážil. Víte, že třeba ještě na RS3 jsem si montoval podvozek sám, ale tady už opravdu jsem se obrátil na profesionály, na kluky, kteří s tím mají zkušenosti, na který se můžu spolehnout. Takže teď jsme v TM Caru v Praze a pomalu se začíná blížit ten okamžik, kdy konečně, i přesto, že tohle auto ještě pořád ani není na značkách, je na převozkách, tak už konečně bude snížený tak, jak je potřeba. Moje představa je taková, že čím níž, tím líp a že pružinový kit od HRK nás pustí. Na těch nastavitelných členech se zdá být závět dostatečně dlouhý na to, aby opravdu auto lehlo a já se nemůžu dočkat na ten výsledek. Tak už postoupil čas a konečně jsou HR pružiny i se stavitelnýma členama na tlumičích. Se můžete podívat tady v mý pravé ruce přední tlumič s jednotkou s liftem, která přizvedává auto, a tady v mý levé ruce zadní tlumič, který má ještě navíc pomocnou pružinu oproti standardnímu originálnímu podvozku. No samozřejmě závity na montáž na auto jsou úplně dole, takže uvidíme, co to udělá. Je to pod doporučenou mírou, kterou výrobce podvozku uvádí. A já si podložím tlumič a ještě vám chci ukázat, jak vypadá originální pružina na přední nápravě. Tohleto je originální přední pružina, na který to auto je.
celá váha jeho, není tam žádná další pomocná pružina. Prostě tohleto je originál Lamborghini Huracan přední pružina. Ta dílka pružiny nic neznamená samozřejmě, protože to vynutí je tady progresivní, který si potom ty závity přiblíží k sobě oproti té originální, ale přišlo mi to až úsměvný, jaká pružinka drží přední nápravu Lamborghini Huracan na silnici. No a teďka přichází ta poslední fáze, kdy se, abych řekl, ta jedna z nejrychlejších a nejjednodušších, doufejme, kdy se vlastně tohleto vrátí zpátky na auto a stane se potom co? Pak se to auto spustí z heveru a uvidíme, jak je vysoko nad zemí. Byl jsem zrazován tady i kolegy a kamarády, ať nezačínáme na té úplně spodní úrovni, ale já si prostě nemůžu pomoct. Vždycky to tak dělám, vždycky při montáži stavitelného provozku to tak prostě je, i když to neříkám, že to je tak správně nebo ideální, ale každý jsme nějaký a každý máme nějaké své představy a postupy. Takže já jsem fakt nadšený a strašně se těším, až to lehne z toho heveru dolů a uvidíme, jak to bude vypadat. Tyhle, to je nejvíc. Fakt jako, to ti pak namluvím, Marty, do kamery, do mikrofonu, ale ty vole, to je prostě mazec. Takhle snížený Lambo jsem si nedokázal představit ani v těch nejdivočejších snech. Jasně, samozřejmě, na vzducháči to jde to ještě níž, ale tohle je výškově stavitelný pružinový kit HR. Tohle to jsou originální tlumiče, u kterých je zachovaná jak funkce elektronického nastavení tuhosti, tak funkce liftu, to znamená přizvedávání přední nápravy. A to auto leží tímhle způsobem. Tohle to je vznikající Escape 6 Showcar. Samozřejmě snížením tohleto naše tažení tuningový nekončí. To je první krok. Nebudu tajit, že dalším krokem určitě budou kola, protože to je za mě další z kroků úprav auta. Tak nás dál sledujte, protože se určitě budeme o ten další postup a výběr dalších dílů, který na tohle auto přijdou, s váma dělit prostřednictvím našich sociálních sítí a kanálu YouTube.